Já jsem na berlínský Fashion Week, kam se jen tak nedostanete. Lístek jsem dostal od kámošky, která bohužel nemohla, tak jsem měl místo ní. Anička je moc šikovná, pohybuje se ve módním průmyslu, tak jim prosím dejte aspoň follow, like, podporu. V Berlíně jsem si aspoň pro ně prošel památky a podobné věci. Tady je radnice, myslím tedy, pak jsem šel hnedka zatím je brána a ještě zatím je židovské bludiště na památku. Potom jsem dostal hlad, tak jsem si šel něco koupit do obchodáku a hnedka jsem pak šel na přehlídku. Přehlídka se odehrávala na staveništi a pro ně jsem potřeboval ty check-in jméno, který jakoby trochu moc nefungoval, když jsem ten lístek dostal, ale zázrakem jsem se tam dostal. Hnedka jsem si dal pivčo, protože proč ne? Sedl jsem si někam a tam byla dárková taška s promem a skincare rutinou. Tady vidíte, jak vypadala ta přehlídka a každý si mě tam fotil kvůli fitu asi, no nevím, a každý si tam chtěl i povídat. A tady už je ta show. Po show jsem našel hezký sekáč, který byl fakt dobrý, ale nic jsem si nevybral. A pak jsem jel už domů konečně, byl unavený. A bye. Doufám, že se vám to líbilo. Budu brát za like, odběr, zvoneček. Čau.